Pokud teďka vyhraju, tak jsem vyhrál bronzovou arénu bez jediný prohry. Černý, no jo. Ale je zase nějaký hlupák. 5 proher ani jednu nevyhrál. Takže teoreticky bych mohl říct, ani tady nemá nic zvýšeného, že je to v kapse. Nějaký zkušební balík, který vůbec nefunguje určitě. Ještě mi dali jednu manu jenom. Ani se toho nebojím. Obsidian Pilar. To je jak z Minecraftu. Nic nemůžu dělat samozřejmě. A zase tato sací taktika. Já nemůžu nic dělat, musím vyhodit tady kopíráka. Počkat. To si nedomluvili. No. Tak zase zahodím kopírák. No co to je? On si je tam zvyšuje. No černých mám 0, zrovna by se mi hodilo kradení tady toho. 4 damage by mě to hýlilo. A něco zahodím. No, zahodím. Co já zahodím? Asi tuhle zbraň. Kolik mám? 42 karet, mám 24. No, já jsem si to představoval lehčí, tohle jako ne. Musím myslet. No, jo, už je to v suchu. On mi to ukradne. Snad ne. Neukradne mi to, že ne. Co dělá? Se zbláznil? 18, 21, 25 damage. Co to je? Štít musím vyložit. On mi ukradne. No. Kdyby to byl člověk, tak mi ukradne štít, jestli má teda kradení. Tak mi ukradne štít. Ale nebezpečnější je tahle karta a počítač by mi zničil tu kartu určitě. I když lepší je zničit štít. No, já to říkal. Nezničil, ale ukradl. No. Což je ještě horší, protože teď to bude používat na mě a já prohraju. To snad není pravda. Ne, nebude to používat na mě. Nemá many. To dobrý. Ale může mi to ještě ukrást. Pane bože. To snad není pravda. Nekrást. Nech mi to. Správně. Mana. Nemám žádný další štíty. Ani manu. Mana mi teď přijde, no dobrý. Nekrást. Nech to bejt. Co on tam dělá? Tohle to, co to je? Teď 5x prohrál. No to je dobrý, jo. Dobrý. Co mám asi dělat teď? Nechoděj many. Kdyby chodili many, tak by to šlo. 3 many. Kdybych měl ze začátku aspoň 3 many. Ježišmarja, to nevypadá dobře. To není dobrý. To není dobrý. Tohle nemůžu vyložit. Na tohle nemám manu. Tohle bych mohl, ale to není na nic. Takže něco musím zahodit. Co? Kdybych zázrakem mi přišel štít a nic mi neukradl, tak tady na to bych mohl ušetřit. Tady na to asi neušetřím, ale taky bych to mohl hodit. Tohle to zahodím. To mi bude na nic. Tak to bych musel mít hodně příčer, aby to k něčemu bylo. Jestli mi přijde štít. Já jsem tu, hej. On mě porazí. To snad není pravda, tohleto. Když to mělo být úplně v pohodě. No. No je konec. Můžu hrát znova. Tak si aspoň vyložím tenhle holič. Kopírák ani vykládat nebudu. A kdo by se stalo, že něco udělá, nezautočí nějakým způsobem. No jo, ještě tohle si tam jde, jasně. Dobrý.
Proč ne, že jo, pětkrát prohrál a teď si usmyslel, že mě prostě porazí. Tak co, já mu dám asi palec nahoru, no, za to, že aspoň poprvé vyhrál.